Abula Kaba. Takže čabas, vítám vás u dalšího videa. Dneska vám ukážu, jak se protahuju a připravuju na tréninku. Dělám úplně protažení celého těla a potom ke konci si ještě řekneme nějaký věci a takhle. A tak. A takový ty věci, takže pokud chcete slyšet takový ty věci, tak počkejte na konec videa. Vždycky ukážu ten cvik jenom párkrát, aby to video nemělo prostě 20 minut. Protáhneš, kámo, víš co, prostě ramena, záda, kozy trochu, všechno protáhneš, prostě vršek těla. Takže když jedete vršek těla, tak tohle je hlavní, prostě s odporovkou, pokud nemáte odporovku, si ji kupte. Jo. Vytáhneš záda, kámo, víš co. Jasný. Kroužení zápěstím 10krát na jednu stranu takhle, 10krát na druhou, pak s otevřenou dlaní. Pak na schyby, dobrý dělat skápu a schyby, přičemž jakoby jenom přitahujete lopatky k sobě. Už jsem to ukazoval v mém videu o pullingu, takže ale zopakuju. Jdete v tom přitahujete lopatky. A pak už to udělat pro praxi. Krásně vám prokřupne páteř a to chceš. Potom ještě před schybama dobrý je, nebo jakoby před cvičením jako takovým, je udělat pár explozivních schybů. A u toho se vám aktivuje nervový systém, který jakoby, to chceš prostě, aby jsme aktivovali nervový systém, jak byl prostě úplně nahodně. Takže ukážeme si pár schybů, kámo. Kámo. Takže kamarádi. Chytneš pevný kryt. Důležitý je nahoře pořádně vydechnout. Takže nějak takhle. Takže nějak takhle vypadají explozivní schyby. Co ještě se dá protahovat nahoře těla, kámo? Já si všechno ukázal, ne? Asi to je takový ten základ, co takhle nějak dělám. Jdeme na nohy, kamarádi. Jdeme na nohy, kamarádi. Dám takovýhle prostě basic věci. Jo. Prostě protáhnout. Jeden takový tip. Hodně
lidí to nedělá, ale je dobrý protahovat si nohy předtím, než děláte handbalanci, protože ty nohy jako budou toho zapojete hodně taky. Takže to je ode mě rada. Kámo. Jo. Vidím takovýhle mobilizační věci hlavně. Co, že jste chtěli nějaký video o mobilitě, tak by se mohl natočit. Zase. Kámo. Třeba na nohy mobilitu. Takže pokud chcete video o mobilitě, hlasujte v anketě, kámo. Protáhneš takhle všechno. A pokud chcete víc videí, tak dejte mi nějakou zpětnou vazbu, dejte mi nějaký komentáře, lajky. Ne, kamaráde, to pak nepůjdu slyšet a já chci být slyšet, víš co? Jasně. Píču. Nějak prostě ty nohy, víš co? Já vím, na co jsem zapomněl, kámo, ještě úvršku těla. Tyčku používám hlavně před, když pushing, dipy, stojky. Takže to je taková dobrá věc na ramen. Takže pokud nevíte, co s penězma, kupte si tyčku za 50 Kč. Já se jdu na koště. Jo, nebo tak. Každý tomu říká jinak. Oh. Jo. Takže to by bylo asi tak nějak všechno k tomu Van Armu, no jasný, kámo. Warm-upu, kámo. Nevím, co teď? Dostaneme se k nějakým těm věcím, co jsem říkal na začátku videa, že dám na konec videa, takže k tomu se teď vrhneme. Čekají mě teď nějaký další battle. Další je v Žatci 12. května. Není, jo. Ne, my to tam jdeme rozstřílet s kurvem, takže uvidíme, jak dopadneme. Potom další akci, co mám, tak je hned další týden potom jdu na soutěž ve fyzik, takže pokud chcete vidět video ze soutěže ve fyzik, jak Jindra dělá hezký pozičky a směje se takhle, jo. Víš co? Ty si musíš koupit barvu. Musím, no. Takže pokud chcete vidět tady to, tak mi dejte vědět nějak, kámo, do ankety nebo do komentářů. Tak bych to natočil já. Jo. Někdo natočí. Takže jestli chcete vidět, tak tady to. Nějaký další battle pravděpodobně bude pak Mělník, kámo. Ani nevím, kde je Mělník. Ale prostě battle v Mělníku na Vejtet. Pak přes leto asi nevím, kámo, jako jsou nějaký battle, uvidíme, jestli někam pojedeme. A na podzim, kámo, se připravuju na CVVB, což je neoficiální mistrovství střední Evropy ve Vejtet. A uvidíme, jak dopadnu tam, no. Tam budu nejmladší závodit, 16letý týpek z vesničky. Ještě Lukáš. To nezávodí. No. Myslím, že ne. No uvidíme, no. Budu tam prostě jeden z nejmladších a uvidíme, jak budu závodit. Ještě nevím, jestli pojedu jenom na rollifting nebo i na weighted calistheniku. Uvidíme podle formy. Takže mohl bych teď dávat víc videí, takže pokud chcete víc videí, dejte mi vědět a díky za shlédnutí a všechno. Takže, protože mi teď přišel balík, takže dneska máme i unboxing první. Unboxing, přišlo mi magnésko. A mě taky. Od magnésko.cz. Jo. Což jsou týpci jakoby od chyby.cz. Akorát, že tam už prodávají jenom nějakou jednu hrazdu. A
si, protože, víš co, protože můžu. Zdravím, to asi předtím moc nejelo. Kam? Jsem zvědavý, jestli dostanu. Vole. Kam? To je ta magnétka. Ty vole. Ale máš to hezky zabolen, kam. Ta moje jediná takhle. To je Gurbyho? To je moje. Ty vole. Mohli bychom k tomu dát nějakou samolepku taky. Tady to třeba. Ty vole. Ukážu ti to, kámo, jak se to otevírá, možná. Kdyby to bylo takhle jedna velká kostka. Přepálený, kámo, na tom světlo. Už ne. Čekuj to. Kámo, Minecraft. A máš tady, vole. Takže Dark Room by jsem přejmenoval asi na nějaký kokainový doupě. Kokainom. Takže přesně tolik kostek magneska teď máme, takže asi tak. Tak na týden. No, Tak rok. možná do pátku, no, je středa. Víš co. Docela v pohodě. Krabičku Takže prostě. máš super ceny, doporučuju. Není to product placement, ale Neplatí nám za to. mohli by. Magnéska. Bílým zlatem. takže pojď. Takže mají tam super ceny, kámo, kostku za prostě 25 korun. To chceš. Fakt, nikde jsem neviděl levnější magnesko. Vůbec se divím, že na tom ještě vydělávají něco. Takže, ok, to je všechno. Čest.